takže... No teda tady asi jo. Nevím, jak velký by to mohlo být. Ale tak co už. No nic. Tady jde pak to dřevo, jo? A tady bych to začal dělat nějak kulatý, jakože. Počkej. Jo, akorát tady ještě počkej, bych to udělal. Jak je to tady? Tady je to odsud. Tady je to o jedno. Raz, dva, tři, čtyři. No, já jsem to udělal špatně. Jako ono to tady trošku bude levitovat ve vzduchu. Já tam zase pro ně to třeba. To dělá se takhle široký a teď už bych to začal vracet zpátky. Sakra, nemám potom. Tady bylo tady legálně do supplement. Čím víc, tím líp. Pak můžeme postavit někdy automatickou farmu. Jo. Jak to uděláme tady? To je až podsud. Mně už došlo i dřevo, skoro. Máme hodně toho dřeva, nebo ne? Já nevím, já mám tak. Ok, tak já to použiju, kaž na to. No to ještě tady jedno. Doufám, že ti nevadí, že to bude levitovat ty bloky trošku. Otázku, proč to tady nevychází? Já ani co vychází. Já jsem ho dal na jeden hit totiž. No, už mám ty věci, no. Ok. A mám dokonce i ty vlny. Jo, tak přijď. Ok. Jak to, že máš červenou postavu? Já jsem se to obarvila, protože já jsem měla jako jiný druhy. Tady máme random schody, protože jsem je prostě našel. Okay. Aha, tak to bude vypadat bude. A tím je blok. A tím další blok. Já bych to udělal možná už takhle. Takovou bránu. Je to nějak takhle? Je to stejný? Počkej. Mělo by to být stejný, ale je to stejný. Asi. Nebo nevím, co se stalo, ale asi je to stejný. Ok, je to hezký? Ale nevím. Je to... Koberec by se nám hodil. A nebo bych sehnat sklo. Třeba oboje. Sklo. Okay.
Akorát, že nevím, kde je písek. Pak to nebo tak získej písek a pak to vypeč, jo? Jo. Sklo potřebujeme teďka nutně, fakt. A kolik? To nevím. Jako co nejvíc, hodně. Jako už mi začínají docházet ty wincharge. Já brzo půjdu farmit zas dolů. Čím se těží to? No, buď rukou, anebo lopatou. Ok. Přidám aspoň kamen. To už nemám. To vás položil vedle blok. Myslíte si, že ten stůl je dobrý? Já bych ho možná tak nechal. To není špatný. Třeba židle získat. Skla potřebujeme. Abych začal takhle. Ne, schody už nechci, dobrý. Já si udělám asi gold armor, takhle. Ne, to vypadá špatně. Strom asi na helmu. To by možná mohlo vypadat líp, že jo? To je hezký. Hej, je. Těžíme, no. Tak vy asi nechcete těžit, co? Tak si běžte do podzemí získávat folia. Vždycky. Ale já nemám ani železo. A běžte, jak je počkejte, jak je tady díra, ten trial chamber, tak pokud chcete do trial chamberu, tak skočte tady dolů. Pokud ne, tak pojďte za mnou. Počkej, můžu 2 irony, prosím. Tak tady si prostě těžte někam dopryč, ale netěžte pod sebe, těžte schody, když už. A ty? No. Je. Chvilku vydrž, já ti dám. Ok, já zatím těžit. Ty se teďka vypíkaj. No, takže vidíš teďka. Já bych řekl vlastně, že... Kámo. Hej, ano, otevřeš ten trapdoor nahoře. Já jsem spadl trošku tam do díry. Ano, ale já jsem spadl na ty bloky. Ty spadla do trial chamberu. Ona je nahoře. Musím vzít nějaký koučičky, no. Ona je Adéla nahoře. Guys, don't leave. A, Don't leave. A jsem půl dole. tak si ven, ty jsi neumřela. Ne, Tak běž tam, odkud jsi vypadla. počkej. Vidíš můj name tag, ne? Tak zhruba pod něj. Já jsem nahoře, nad tebou hodně. Tak zhruba pod něj. Ale tam jsou... Ale jinak se nedostaneš ven. Hej, vy tady všichni zhebnete hned. A já nevím, jak já mám páč. Hej, já vám nový věci nemůžu dát. Já jiný nemám už. Omlouvám, já jsem něco sbírala. Došlo vám, že až přijde bobulka, tak jsme úplně na to špatně, protože vy nemáte skoro nic. Nic. Prostě. Ne, to je ten týpek. Jaký? Mě se zabít. Si běžte ano, já trošku těžím pod tebou, ty možná se propadneš. A jo, ty už šla pryč. Ne, tak nešla. Ale Jo. mám tady ty věci, takže vůd. Jako pokud chcete pro věci, tak skočte dolů, někdo tam umřel. Já vím, třeba já, no. Dobrý, já na vás kašlu si. Nějak získejte věci. Nechcete jít spát, nebo? Já jsem je právě získala, já jsem štěpolka. Ale možná jsem to někomu ukradla, ale to mi je jedno, prostě mám nějaký věc. To možná ani ne. Jejda. Omlouvám se. Pohoda, já nebudu znova, takže pohodě.
pohodinda. No já právě, že taky, no. Ta Ana, mě to nevadí, já furt umírám. Já taky. Já jedinej tam nahoře stavím a je mu všechno jedno, co tady děláte. Já bych možná šel do Nedru, je to docela nuda tady. Divným dřevěným krumpáčem. Dobrý, nic nepotřebuju, tady je písek. No, jak se dělá sklo, takže pohodinda. Dobrý, tady je písek, už nepotřebuju. Aničko, ty nevíš skoro nic, sorry. Já to vím, ale když jsem začátečník, tak... Hej, nemůžete ty díry, které tady vykopete, zadělat. Asi jo. Já to nedělám. Akorát toto nechte, tuto díru nechte, jo. No Tak dobrý. jej. Tady toto nechte, tam je vstup do trial chamberu. Já vím. Já se jdu teda těšit, no. Já mám těžit, já budu těžit tak někde jinde. Třeba tady. Ne, běž toho trial chamberu. Běž k trial chamberu. Já to se spadnu, já tam nejdu. Ale... Pristěna! Ale tě já byla zabil. To by tohle sama o sobě, Počkej, pojď za mnou. Ten štěrk tady, nebo ne štěrk, toto tento celý plácek. Plácek, okej, tak to není ale 10, jako, nepojdu. Jak si 2 a 1. Tak ten štěrk znič. Za to ti dám Já iron. zničím to i taky, jo. Okay. Ale dám ti jeden... Takže mám takovou asi stopnu, protože jakože I don't know, ale stopnu, dám nashledanou. I ano, a kam zdrhlas? Já bych tě šel zabít koně. Já jsem ji zabila s tím lukem, a ona to když měla málo, tak já jsem ji zabila. Já mám kůž, já ti zabiju na jeden hit, mám to zkusit? Teďka já, jo. To mi nedalo ani jeden hit. A teďka já, jo. Takže já to dělám. No, se tak vydá lidi. Ležijou tady věci na zemi, kdyby něco. Jo, tak mi prosím tě. Ne, já jsem vyhodil meč! Kde mám meč? Je dobrý. Uf. Já jsem říkal, ty jsi po mě vystřelila a já. Tak teď jsem na řadě já. Tak ti ne, já nestředuji. Počkej, ona Ana hraje, ona se neodpojila, tak ji můžeme zabít. Jdeme na to, lidičky. Lidičky. Lidi, tajná akce, zabít Anu. Ne, já jsem vyhodil. Ona to líbila. Zabiju. Ale ty jsi Kde je. jsou šípy, kde jsou moje šípy? Creeper. Jste měli zdrhnout. No nic, já se nechám zhebnout a budu mít hodně chápek a sklejkat. A nebudu mě nic, please. Děti, jo, co si o mě myslíš? No, myslím. To je dobře. Mám 3 hápka skoro. No tak 2,5, no. Mám 2,5, haha. Tak mě pojď zabít. Jo, 2,5? Mám tě mejsnou. Ty jsi radši skočila dolů. No nic. Skočila, abych jakoby jsem skočila do vodičky, abych nesem to. Já si potřebuji zabít tady nějaký osm koně nebo něco, ale já se bojím, že musím zabít nějaký creepery. Tak už bude do prdele ten den. Jo? Už je skoro, ne? Už je? Skoro! Tak se připoj. Ne, Jo. já se nechci umřít. Hej, můžete někdo zničit tento strom? Tento. No, já už fakt nevím. Jako kdybych nějak sekiru, tak asi jo. Co bys získal? Hej, dám ti jeden iron za to, že si získáš full dia. To mě nějak přijde. Trošku. Jakoby já doufám, že jdu dobře.
Dobrý, asi jdeš, dobře. Potřebuji nutně písat. Tak jo. Tak jako zatím asi ne, když jako nevíme nikde jsem skoro. Hej, dám ti 14 ironů, když postavíš střechu. Jak se mám postavit? Tady, dám ti na tohle nějaký matro. Ej, nemáš tu postel. Tak. Za co to mám dát? Já už jsem to sebral. Ok, tak tady máš 1 iron. Díky. A za střech. Já ti dám, počkej, tady máš ještě ty 4 stejky. Teda 3. Okay. Už bych si asi předal postelaj. Stavební bloky dám semka. Beru si postel. Kovelina moje. Enderbednu si beru. Jeden crafting si beru. Toto si taky vezmu. Dobrý, mám kámen už. Jeden řečík chce. A hlína? A jo, hlína. Bacha, creeper! Za tebou. A prostě ho hitnu a běžím dozadu. Hitnu, dám Bčko a běžím dozadu. No. Ne, já jedu na spadnou stranu. Jak víš, na jakou máš jet stranu? Jako? Ne, tak já jsem měla jako špátku na ten ostrov náš. Aha, Nebo ne ostrov, víš co? jo. Máš s sebou postel? Nemáš. No nic, tak to budeš lívovat. No. Počkej, už se mi to zase naladilo. Ono se mi to... Kamo, já nevím, kam mám load. Já mám seš ty, takže já budu tady. Ono mě tak chvilku ušlo vidět jakoby nějaký ty podzemí něco. Ani jsem to neviděla, už je škoda. Ok lidi, já asi teďka půjdu hánět nějaký knížky si taky, takhle. Kamo, Village. vík. Jsem v nějaké pouštní vesničce. A jsem na koordinacích 742 3810. Je Česka. A je v ní. Oh no. Já už jsem našel 4 smithing templatey. Jako ne ve village, ale předtím. Vy lidi, to si děláte srandu. Tomu neuvěříte, co se stalo fakt. Já jsem mě omylem nejelo natáčení. Ale když se tady, Nejelo, takže dobrý, no. když se tady vykopu, vidíte ten blok? Já jsem našel další trial chamber. Minus 200. Už? Minus 300. Teďka kousný pěšky, jo, to se až sandu. A, jo. Otevírám. Co tam? Zlatý enchantovaný jabko, mě pašlo další zlatý enchantovaný jabko. Kamo, tak to je třeba ale mega daleko, jako. Já vím.
Já bych se fakt nedivil, kdybych dneska našel, nevím, Všechno prostě. no třeba Stronghold tady. To by bylo ale mega. Ale to podle mě nenajdu bez toho. Bez okřiček. No. Ale on za mě nebude tak daleko, on nikdy není tak strašně daleko. Nice. Ty na jsou řadké. Je tak. Jo, tento vault už jsem otevřel. Nechceš na tu vodu, please. Nechceš na tu vodu. Tady, tento vault už jsem otevřel. Něco tudy bych chtěl třeba. Ok. No nic, já bych šel tady dolů. To je Stronghold! Co děláš? Oh shit, lidi! To si děláte srandu! My jsme pak našli Stronghold bez všech očí, ale to bylo tady. Ale ještě říkal, že to nenajdeš. Ale to tak není. Nebo to je mega. Si to otevři tím tlačítkem. Jebe. Tam to je někde tlačítko. Je tady je. Ne, není, tady není tlačítko. Je, pokud jsem tam prošel, tak tam je. Já jsem našel knihovnu, pojď za mnou. Já nevím, kde jsi. Knihovnu jsem našel. Podle Nemteku, to poznáš, ne? Dobrý, ale nevím, kde jsi. A má nevidím. Ale kudy je ten portál? Já nevím. Je takový, dneska už najdem všechno. To bylo fakt real. Já tam fakt nemůžu být hry. Ale my nemáme žádný entochips. Je, ne. Dobrý, ale já bych ráda dělala na proslák. Co to je? Co nejde? Už. Už by to chtělo najít ten Stronghold. No jako Stronghold máme, ale ten portál. Tady podle mě jsem tam vynechal nějakou částku třeba. Tady nemohlo být. Čo, tady je vedno. Další smithing template. A tak to je dobrý. Jsem toho našel dobrý věci tady. Se říká, že jsem něco vynechal. Tady? No, já vůbec nevím, kudy mám jít, já jsem už byla za mě. Já taky podle mě.